Co tedy Adame vůbec mochnem? No, vám ještě. Adam zní, jak kdyby teďka vstával, že? A nevím, ještě jsem na to nepřišel. No, dobrý. Nejsi Energiák, hele, nebo káfo a jdem. Jdem na to. Jdem na to. A to mi nevychádza. Žádný rozmýšlení, jaký si dáme skin? Dáme si Projecta, ne? Ten asi nejhezčí. Chcít Urfika? Jako Projectovej je hezčí. Ale Urfik je Urfik. Já se mrknu, kolik je hodin, 2035, to stíháme, no, to asi bude tak ty 3 hodinky, no, než přivezu toho Urfika. Jedním z nejtvrdších materiálů na světě jsou zuby šneka. Dokáží vydržet tak obrovský tlak, že jsou schopny přeměnit uhlíky na diamanty. Děkujeme, Adame, za vědeckou chvilku, to je Adamův vědecký koutek tohleto, doslova. A už víš víc prostě ve svém životě, víš? Už chápu, proč mi všichni říkají šneku. Já už si začínám myslet, že jsem pomalý. Ne, to máš jenom pevný zuby, ale to je Adam ti ho teďka vysvětlil, čeče. To vůbec neblázní, prej pomalej. Adam mu teďka řekl, že má nejlepší zuby na světě, že jo. Už nebudu podceňovat šneky, nepodceňuj, no. Šneci se prej nepodceňují nikdy. Ale pro toho borce na tom topu bych jako toho byčel klidně i potom dive, hele, když to. Jenom z Pacifiku možná to víčko cestou, který má Yellow Blaze, takže asi nezabiju popravě. To si myslím, že asi možná dostaneme nějakou vypínačku. Veď mám předrošel, kdybych měl teďka prezdia, tak nebo něco. Má tak málo, on má tak málo. Kolik má? Fakt malinčko. Jako nech backnout, já už jdu. Jakvé? Já už ho vidím. A da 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 da. Assist, super. Ah, paráda, no tak to jako asi nestihnu. Jako, jsme tady 2v3 reálně, takže jako, ale že by. Mám jít? Ajajaj. Ivan! Ivan! Hele, Ivan Akili, já ta tureta, ta bolí, ta bolí! Ale ta bolí teda hodně. Já bych jenom rád řekl, že tolik dymy, že jsem teda nečekal. To byla docela dobrá vypínačka teďka. Bede, připomeňme si ten včerejší tričo s Jinxkou. Ne, to s tou Jinxkou, to nebylo ani za první včera, to bylo 2 dny zpátky. Ale nebudem si to připomínat, to nikdo neviděl. Hleděl, že jsem to pro vás 2 dny a 2 noci, ale stálo to za to de. Mezi řečo, dobré. A tam hnedka, počkej, na tou kaštán, jaká to je můj kaštán. To je můj kaštán, už jdu. Zapínám predouša a běžím. Půjte. Já se proletím, ten je můj. Jo, ten byl, skoro jsem ho chytl za luftu, bylo to jasný, tada. Jakože Warwick je nejlepší čemp, když myslíte ultimátku, prostě lepší čempion než Warwick není. Okay. Já se cítíš potom, co víš, že šnek, o kterém jsem dokonce nevěděl, že má zuby, takže má nejtvrdší. Jsem moc šťastný, že tuhle tu informaci vím. Děkuju moc, Adame, že jsi mě takhle poučil. Tak jsem fakt úplně z toho odvařený. Je to jako velká paráda. Je mi čest, že vím takovouhle věc, že šnek má zuby. Což je teda samou sobě věc, kterou jako jsem fakt někdy neskoumal, jestli má šnek zuby. Normálně šnekovi hubu neotvírám. To si budeme nalávat. A to je škoda. Jo, a to, no to je velká škoda, že šnekovi že bych mu ještě čistil venku zuby, ne? Že bych chodil po venku a čistil šnekům zuby. To by byla velká parád, ten chce rád. Hej, kde je ten Darius? Já chci nějaký killy. Ivan? Jako jdeme? Nažo? Já ho chtěl jenom vyžrat. Jo, ty jsi jenom, jo takhle, takže on na celou dobu čekal na mě. No, to máš za to. Klid, já to zvládnu. To máš za to. Ono fakt má, ono vyžral. No tak a dost. Jakže to je klid. To je nespravedlivé to. A na botu je nějaká sranda. Na botu je nějaká, já vezmu ještě, škej, du. Dobrý, pohoda, mám za chvilinku ultinu, dobrý. Uj. To zvládnu. To máš za to. To by mohlo jít. Dále, no tak, to mohlo klidně. To jako mohlo, to ten kousek snad i možná. Dobrý, jsem možná mohl nechat, ale nevadí. Ale kamaráde.
Kamaráde, ušatej, to jsem trošku pošmul tu ultimátku, co si budem. Láká mi toto otočit, ale já si vím, že bych je nezabil. Já totiž podle mě nezabiju skoro ani tu. Ale já jsem neskyl odkliknout znova. A to bylo velký špatný s tím toho, prosím. Hej, já nemám to. To nikdo neviděl mimochodem, jo? To nikdo neviděl? To nikdo neviděl. Tady je holka. Tady je. Ten flash určitě neměl být takhle, ne, to jsem 100% flashnul takhle schválně. Pak nekecám, dává toho draka nebo ne? Ale já ti běžím, jestli to stihneš do jungle, tak já jsem skoro tam. Já už letím jako drak, chytnu jenom jeden turet, dobrý, dobrý. Už le... Ale tak to je velká nuda, co tohle to je za to? Pojď. To jsou nějaký cheaty, ne? Meanwhile. Jako mám ho divnout? Mám ho jako vydaj... No, dohealovat se úplně nemusel, ale... Dejme tomu... Že to ježišimarja, ježišimarja, co ten telefon tady dělá? Já jsem omylem de facto sidestepnul dozadu. A pak, že se dojdu na žrat, tak kdybych nešel, tak jajks. To ne to, borci? Asi ne, co? What the fuck was that? Ale jo, to dáme. Sice tam někdo umře. Jaj, on nešel. Já to dám. Ah, nespravedlivý. To bylo nespravedlivý, to bylo kousek. Hej, co zase měl za to zasám? Ten týpek, on má heal TP. Po 6 letech mám skoro všechny champion, chybí jenom Mazar, ale toho nepotřebuji k životu. To chápu. To moc dobře chápu, proč ho nepotřebuješ, ale... Já jako třeba těch 6 let už mám všechny champion, no, pro změnu. Já už tak asi 4 nebo 5 let mám všechny champion, no, podle mě. Já mám, kdo má kvadru, hej, a co já? Jako nemůžu si dát pentu nebo co? Nemůžeš mít všechno. Nemůžu mít všechno, no, stačí 7-1, no. Ale že by... To by mohlo jít. Oh, jsem na sondeských. To má tak malý range do pytle, já jsem byl tak málo naspeedený, já jsem zvyklý z toho, no. Jsem zvyklý, že mám větší speedy. Je to smutný příběh, ale je... What? Je bohužel pravdivý, no, co si budem. Jednou vyultím tuhletu hru, ještě vyultím správně. Slibuju vám to, bez toho to neukončíme. Neexistuje prostě. Takže já dáme si tady nesnažmo nějaký pleje, já potřebuji ultimátku 50 sekund a pak to můžeme vykosit. Vychází mi to úplně akorát na dva nejlepší itemy, co si teďka můžu koupit, takže pohoda. Natočíš modrého, myslíš Mordeho? Mordeho jako někdy asi natočíme, no, ale v blízké době to asi úplně moc nebude. Jsem jako trošku doufal, že je tam sundaj teda, no. Tak teda nic, no, co si budem, kolik dává na to kvečko? Já nedám se stolik, ne, nemám jako nějaký malinkatý damáž. Nenerfnuli oni náhodou ty AP přepočty nebo něco. Jdu si pro ní, da. Ne, nemám jako nějaký malinkatý damáž. Moje holka, já. Ani to nebude ve ulti, taká to paráda. Já zatím jsem ani nevylutil zprat, jo, vylutil dvakrát. Sam. Jednou jsem proletěl a jednou jsem se netrefil. Já jsem se na něj tak moc těšil, že ho prostě dám, jdu. Ale, tak tohle to bylo, ale co teďka, to se nepočítá. To se, ale, a jsem proletěl skrz něj normálně, teďka mi přišlo. A jako benchu nemá, no, jako nenačetl jsem mu ze sekundu na sekundu, to je jedno už. Tak se netrefla jednu ultinu, no, nevadí, čete, nesmějte se, to je v pohodě. Nepotřebujete trfat ultimátky, že jo, když zhrajete Warwicka, na co, zbytečný. Dobře, tak jsem si skoro položil skleničku na telefon, to by taky byla paráda, velká. To bychom asi docela čuměli. Na toho Zemana, já jsem mezi tím zapomněl, že jsem mluvil o Zemanovi. A jak jsem říkal, tak se stalo, že jo, Silver 2. Tyjo, Adame, fůha, to už jsme velký divize teď, a pozor, to už jako... No. To už jako to není jen tak, hele, tady ty divize, to už není jen tak.